svém svým vnitřek víček mých. Hej, to neplatí, můžeš je vidět jenom ty. Hele, na co je ta fronta, že je tak dlouhá? To nevím. Nevíš? A přesto tu čekáš? Slyšel jsem totiž, že na konci je něco úžasného. Něco úžasného? Není co řešit, zařadíme se! No, nebylo by lepší zjistit, na co je? Souhlas, při té minulé jsem skončil ve Vietnamu. A já v pohádkové zemi! Jupí! Říkám jen, jak jsem koupil. Má to prý něco společného s pátkem. Rozhodnuto, jde se stát fronta! Co? Až do pátku? To je 5 dní, kámo! Není to ledajaký pátek, ale Black Friday! Tyjo! Určitě tam budou super velký slevy a úžasné věci. Vidíš něco? Kam až vede? Fronta je moc dlouhá, nevidím až na konec. Ta stojí za čekání. A co? Chceš z ní čekat, i když je tak dlouhá? Jo. Já taky. Je zpátky. Musíme odtud! A přijít o místo ve frontě? Ani náhodou. Budeme to muset vydržet! Všichni ve frontě prý dostanou lístky na koncert Taylor Swift! To já slyšel, že dostane všichni letadlo! Prý je to fronta na setkání s otravným pomerančem! Vždyť my ho všichni známe, je přímo tady! Já nejsem otravný! Počkat! Nebo jsem otravný? Pst! Nechci působit poprask, ale důvěryhodný zdroj tvrdí, že tahle fronta prý vede k další záhadné frontě. Je mináčku, parádička! Vstupuji do fronty. Jsem obklopený hlupáky! My tu asi umřeme, ale stojí to za to!